Ahoj, vítejte zpátky u Božiču Zoomýtu. Dneska se podíváme na zvíře, které dokáže vyvolat strach během jediné sekundy. Stačí zahlednout dlouhé tělo v trávě a spousta lidí okamžitě spanikaří. Hadi mají pověst tichých zabijáků. Prý jsou slizcí, agresivní a útočí na člověka při každé příležitosti. Jenomže kolik z toho je vlastně pravda a co všechno je jenom strach, který si předáváme už stovky let? Pojďme se na to dneska podívat. Strach z hadů není úplně náhoda. Vědci si myslí, že schopnost rychle rozpoznat hada pomáhala našim předkům přežít. Jenomže přirozená opatrnost je něco úplně jiného než představa, že každý had je nebezpečné monstrum. Velkou roli v tom sehrávají i různé filmy, pohádky nebo mýty. Nejmocnější bytost na světě je ubohý lidský šermák! Ty často vykreslují hady jako nebezpečná velká monstra, která jsou často zlá nebo agresivní. Ve skutečnosti to tak spíš není. Tohle je jeden z nejrozšířenějších omylů vůbec. Hadí kůže není slizká, je suchá, pružná a pokrytá šupinami z keratinu, tedy ze stejného materiálu, ze kterého máme nehty nebo vlasy. Mnoho lidí si slizkost jen automaticky spojí s tím, jak had vypadá nebo jak se pohybuje. Mimochodem, výraz slizký jako had je pravděpodobně mnohem starší než samotná představa skutečně slizkého hada. Hady jsou v kultuře po staletí spojováni s něčím nebezpečným nebo nečistým, třeba už v biblickém příběhu o Adamovi a Evě. Tedy had vystupuje jako pokušitel. A právě odtud možná pochází i představa, že had musí být automaticky něco odpudivého nebo slizkého. Jenže realita je úplně jiná. Hadí kůže je suchá, čistá a dokonale přizpůsobená pohybu i ochraně těla. Tohle je další a častý zoomýtus. Člověk není pro hada přirozenou kořistí. Pro většinu hadů jsme velcí, luční a nebezpeční tvorové. Proto je pro hada bezpečnější strategie konfliktu se vyhnout. Když hada překvapíte v přírodě, ve většině případů se pokusí zmizet. Uteče do trávy, pod kámen nebo do úkrytu. Až když nemá kam ustoupit, může začít syčet, nafukovat tělo nebo se bránit kousnutím. Jinými slovy, had většinou nekouše proto, že chce zaútočit, kouše proto, že se bojí. Hadi jsou fascinující predátoři. Ne proto, že by byli krutí, ale proto, že se skvěle přizpůsobili svému prostředí. Někteří svoji koži škrtí, jiní loví pomocí jedu. Další spoléhají na rychlost anebo na maskování. Když se podíváme na jejich smysly, hadi pomocí rozeklaného jazyka sbírají pachové částice ze vzduchu a přenášejí je do takzvaného Jakobsnova orgánu horní části tlamy. Díky tomu vlastně ochutnávají pachy a dokážou velmi přesně sledovat kořist, partnera nebo poznat nebezpečí. Takže když vidíte hada vyplazovat jazyk, neznamená to, že je agresivní. Jen si doslova načítá informace o okolí. A některé druhy hadů mají ještě jednu neuvěřitelnou schopnost. Dokážou vnímat teplo. Například krajty nebo hroznejší mají speciální tepločivné jamky kolem tlamy, kterými vnímají změny teploty. Jinými slovy, dokážou vnímat teplo těla jiných zvířat. Pro hada je to obrovská výhoda, hlavně při nočním lovu. Výsledkem je teda přesný a efektivní lovec, který je navíc perfektně přizpůsoben svému prostředí. Had tedy není primitivní tvor, ale je to velmi specializovaný a evolučně efektivní živočich. Ano, existují velice jedovatí hadi, ale většinou ani ty nechtějí člověka ušknout. Výroba jedu je pro ně energeticky velice náročná, proto si moc dobře rozmyslí, kdy ho použijou. Bezpečnější je proto pro hada se člověku vyhnout, než s ním riskovat střet. Mimochodem, mnoho uštknutí vzniká ve chvíli, když se lidi snaží hada chytit, zabít nebo s ním manipulovat. Nejlepší obrana? Dát hadový prostor. Hadi jsou důležitou součástí našeho ekosystému. Pomáhají regulovat populace hlodavců, které mohou ničit úrodu anebo přenášet různé nemoci. Nebýt hadů, tak v některých částech světa by se přemnožili třeba myši nebo potkaní. A sami hadi jsou zároveň důležitou součástí potravního řetězce. Loví třeba ptáci, ale i savci i další plazy, včetně jiných hadů. Kdyby z přírody zmizeli hadi, ovlivnilo by to mnohem víc druhů, než si většina lidí uvědomuje. Hadi možná vypadají tajemně a možná v nás probouzejí také respekt.
Respekt ale není to samé, co strach. Když hadům porozumíme, tak zjistíme, že většina zoomytů vznikla z neznalosti. Máte další mýtus, který bychom měli zbožit? Třeba, že pštrosy strkají svou hlavu do písku? Napište nám to do komentářů a nezapomeňte nás sledovat.